Já tě tady vítám vlastně v nové epizodě úplně nového podcastu. A chtěla jsem se zeptat, Kubo, jak se cítíš, že jsi třeba byl už na nějakém podcastu, nebo? Na jednom jsem byl, ale to už je dávno a to bych ani nebral nějak v potaz, no. A cítím se dobře, děkuju. Tak super. Ono to vlastně vzniklo hrozně jako spontánně v podstatě, protože ty jsi viděl, že dělám podcasty, ano. Takže jsi mi napsal. A co tě jako přimělo k tomu? Třeba abys mě takhle jakože napsal a... Protože já jsem si všiml, co děláš a mně se líbilo strašně obsah, myšlenka toho, co děláš, že to je takový, že to lidem něco dá, že to vzdělává lidi, motivuje a mě tohle téma dost blízký a myslím si, napadlo mě, že mám nějaký příběh, který svým způsobem mi přijde dost originální a může mnoho lidí jako inspirovat a dát lidem něco, tak mě to napadlo tě oslovit a já se na ten tvůj příběh hrozně moc těším, protože už jsi mi něco říkal, takže já fakt jsem úplně napnutá, jak to bude probíhat. Aha. A ještě se třeba chtěla zeptat, jak to jakoby vidíš právě s tím vzděláváním, protože jsi říkal, že máš blízko k té motivaci a tak. Jasně. Tak jak to prostě v tuhle chvíli máš? Jak to mám nastavený? No, já to mám nastavený tak, hodně se teďka odvíjí od té muziky, kterou dělám v podstatě. A tam mám nastavený nějaký mindset prostě, to je strašně široká otázka tohleto. Já mám v podstatě nastavený, že mám nějaký cíl, ale ten cíl se sestává z různých drobečků vlastně, nebo po malých kručcích, po kterých jako jdu. A v podstatě se snažím za každý den něco vytvořit, udělat a dostat se jakoby k tomu cíli. A mně přijde, že spoustu lidí to má nastavení tak, že má nějaký cíl, za kterým jdou, ale zapomínají, že v podstatě každý ten den, každý ten malinký kruček je důležitý. Že mně přijde jako dnešní době, která je uspěchaná, že lidi chtějí ten výsledek okamžitě, ale neuvědomují si, že v podstatě ten výsledek může přijít až za několik let, nemusí ani přijít vůbec. Ale že je strašně důležitý si užívat toho, že to zní jako klišé, je to strašně umílaný dokola, ale tady a teď prostě. Užívat si toho vlastně, že máš možnost dělat to, co tě naplňuje, že si jdeš za tím cílem, užívat si už jenom tu samotnou cestu. A to, když děláš, prostě za mě si děláš, tak tě to naplňuje. Člověk je podle mě, nebo aspoň já to tak mám, šťastný, že dělá, co chce. A může to být úplně cokoliv, nemusí to být hudba, může to být fakt cokoliv. A pak máš kolem sebe, a já to tak vnímám, takovou energii, že ty lidi kolem tebe to cítějí a ty to do nich zároveň otiskneš, prostě, že jakoby inspiruješ, motivuješ taky. Já myslím si, že se to strašně odráží u toho člověka, když potom jako ve společnosti někdo, kdo se tady tím víc zabývá, tak to z něj prostě vyzařuje. Jakože máš to vždycky strašně dobrý pocit s takovými lidma třeba sedět a tak, a i takhle s tebou vlastně, jak tady sedím, tak jako je mi to strašně příjemné, je to strašně fajn. Ale vlastně to, o čem mluvíš, o těch malých kručcích, tak si myslím, že to je a je hodně spjato jako s motivací, že takhle, když, nebo s motivací taky, ale spíš s tou disciplínou. Že každý den jakoby máš třeba nějaký úkol, jestli to takhle máš, že musíš ho prostě splnit, anebo je v pohodě, když si dáš jakoby aj odraz někdy. Teď jsem to zrovna chtěl říct, já jsem to měl období, že fakt jsem to hnal a každý den jsem prostě jako si říkám, musím dělat tohle a tohle. Já například dělám to, že na počítači si napíšu na x měsíců dopředu, co, kdy, jak chci udělat a plánuju si to. A teď jsem prostě vážně to měl hodně, jsem řešil koncerty, nahrávání ve studiu a doma byla situace, že jsem si otevřel ten počítač a věděl jsem, že tam chci napsat si ty věci, co chci udělat. Ale já už jsem byl tak přeplněný toho, že jsem do toho dával tolik, že jsem prostě si šel udělat nejdřív kávu, chodil jsem kolem toho počítače, pak jsem si řekl, já utřu tady ještě prach. Takhle jsem to oddaloval a právě jsem si uvědomil přesně, že je strašně důležitý, i když člověk jde za tím cílem a prostě má tam ten fokus, tak dát si ten den, kdy prostě si dá takový restart a nechá to být stranou, protože člověk pak může získat nechuť k tomu jít si za tím snem. A je strašně důležitý jakoby tohle načerpat, plásnu říct si ideální krosný do přírody, cokoliv. A člověk k tomu načerpá spoustu energie, inspirace, a pak větší chuť vlastně pro to. A je to strašně důležitý podle mě a dělá to hodně, já jsem si všiml úspěšných lidí, že prostě vypnou si i ten mobil prostě a je to strašně důležitý, protože jinak ty lidi vyhořejí. A jako to není dobrý, ty to neděláš to, co tě naplňuje jako za trest.
Děláš, protože chceš a je důležitý takhle jako umět i vypnout. No. Stalo se ti třeba už někdy, že jsi takhle jako vyhořel? Že jsi fakt jako cítil, že hele, už stačí? Prostě Hele, jako vyhořet asi ne, takovýhle stav jsem asi neměl, ale měl jsem takovýhle stav nedávno právě, že jsem cítil tlak na mě vyvíjený strašný, který jsem si ale paradoxně uměle vytvořil já, že jsem si to strašně nabalil, protože chci jít za tím cílem a vím, co pro to jakoby musím udělat, tak jsem si to teďka dal fakt jako hodně, ale mě se v tom strašně pomohla jedna věc, že jsem se naučil, a to až v poslední době, vnímat sám sebe. Že se umím v poslední době, a je to těžký, protože furt s tím pracuji, zastavit, vnímat, že mám nějaký pocit, který není dobrý, nejsem s ním v pohodě a mě v tom pomáhá, já dělám meditace, každý ráno, skoro každý ráno, když se probudím v podstatě a tam se mi dostane mnoho odpovědí, proč se jak cítím. Takže a díky tomu vnímám, že tam vyvím na sebe nějaký tlak a že musím prostě zbrzdit, nechat to plynout a vím, že mi to dá. Paradoxně mi dá to, že nebudu teďka dělat nic. Jo. Jako určitě si myslím, že ten odpočinek je strašně moc důležitý. Hlavně když člověk jako chce víc věcí. To jsem teďka měla nedávno právě rozhovor s jedním mým kamarádem a řešili jsme, jestli že jako občas nějaký člověk sedí na více židlích a nemůže něco dělat na 100%. Ano. Jak to třeba vnímáš tady? Úplně stejně. Já jsem tohle situaci měl půl roku zpátky, když jsem dělal jednu práci, do toho jsem dělal redaktora pro jeden automobilový magazín a do toho hudbu. A nejde dělat 100%. Já jsem typ člověka, že chci dělat ty věci pořádně a nešlo to. Musíš myslet najednou, že musíš tady udělat tohle. Pro mě jako to nejde dělat efektivně. Takže jsi prostě řekl, že si musíš vybrat. Jo, já jsem odešel z té redakce například. Jasně. No a jak to třeba máš, kdyby jsi měl takhle jakoby představit, tak třeba co bys o sobě řekl? Jak to myslíš, jako co o sobě řekl teďka? Když máš nějakého člověka, co tě vůbec nezná, no. tak... Jo, takhle, jako představit si, takhle to myslíš. No, že jsem hodně empatický, energický člověk s dobrým duchem se snažím se být takovej, nebo chovat se tak, abych měl v noci dobrý spaní. A člověk, který ho naplňuje v podstatě hudba, muzikant. A možná snílek. Nohama na zemi. Asi takový bych se definoval, no. To je hezký. No, myslím si, že je to takový trošičku kontroverzní tady to téma, jakože snílek s nohama na zemi, že někteří lidi... No, klidně povídej. Ne, to je třeba s tou hudbou. Já mám třeba nějaký cíle a spoustu lidí mi říká, hele, ale Kubo, víš, že je strašně těžký se prosadit v té hudbě. Já to vím, to je ono, že já mám ty cíle, které jsou vysoký a v tom jsem jako snílek, protože vím, že jsou vyšší, než to má někdo jinak. Jo, ale ty hranice jsou jenom v naší hlavě. Takže nějak to má, neznamená, že to je správně, já to prostě mám jinak posunutý. A to, že jsem nohama na zemi, je to, že vím, že v podstatě dojít do toho cíle, tak není zadarmo a jsem pro to udělat nějaký kroky a že vím, že se to nemusí podařit teď, může se to podařit třeba za nějakou dobu a nemusí se to podařit vůbec. V tomhle jsem jako realista. Jo. Jako je super, že v tom máš takový to, že hele, když to nepodaří, tak je to v pohodě. Je to v pohodě. Tady je pro mě důležité to už jenom jít po té cestě a zkoušet to. Dělat, co tě jako baví, naplňuje a když něco hudba prostě vytváříš, tak to je podle mě jako úplně nejvíc. A když rozdáváš lidem radost, prostě nějaký emoce, tak to je prostě wow. Jako je super, že pro tebe je vlastně ta cesta ten cíl. Je to protože tak. plno lidí to tak nemá, ani nechce mít. Je to tak, no. Takže je super, že to takhle máš. No a jak to máš v té hudbě? Máš tam, ty vlastně zpíváš, ale i hraješ na kytaru. Já si vlastně skládám tu tvorbu. Skládám texty i tu hudbu a v podstatě myslím vždycky nějaký demo, dejme tomu s tou akustikou, pošlu to producentovi do studia a pak už s tím pracujeme a vytváří se nějaký finální zvuk. Paráda. Jak třeba funguje, nebo jak dlouhý je to proces tady tohle? Hele, ono záleží, já třeba někdy napíšu celou písničku za 5 minut.
Že ne vážně políbíme muza a většinou ty nejlepší písničky jsou vážně složený během chvilky. Nejhorší je, když dělám na písničce třeba několik dní, tak to je prostě zase, to člověk je pod tlakem, něco vyvíjí a je to strašně snáto v výsledku. Jo, takže to může trvat chvilku, pak tam upravím nějaký slovíčka, jak to nafrázou, to už jsou takový kudrlinky. A pak nahraju demo, který pošlu do studia tomu producentovi, ale tím má nějaký finální zvuk. No. Takže záleží, nedá se říct takhle jak dlouho. No. Chápu. A děláš třeba, nebo jako když to vytváříš, tak vytváříš nejdřív teda hudbu, anebo vytváříš ten text? Protože hudbu. si myslím, hudbu začínáš? Jo. Není to pak jako těžký? Není, protože já jsem zkoušel, příklad, když jsem měl metrem, tak mě napadlo, poslouchám nějakou melodii a napadl mě text a napsal jsem si do mobilu text, který by přišel skvělý. No a doma jsem si do toho vymýšlel melodii prostě, ale nejde to. Ale ono, jak si složíš nějakou melodii nebo napadne tě, tak pak se do toho líp jako ti dává ten text do té melodie, že to tak hezky splyne jak s řekou prostě, když to řeknu takhle. Že takhle to je lepší, no. Jo. OK, tak to je super. Já jako obdivuju hudebníky, protože jak říkáš, není to úplně snadný, si myslím prorazit hlavně Každý má svoje. Jo, to je pravda. Hlavně jako v téhle době. A kdybychom se měli třeba zaměřit jakoby na tu společnost, jak kdo jakoby proráží v jakých oborech, tak co si o tom třeba myslíš, jakoby o té společnosti obecně, jaká teďka jako je? Je to hodně taková široká otázka. Je, ale mám na to takovou odpověď, nebo v poslední době zaznamenávám to, že spoustu lidí strašně rychle vystřelí nahoru a chtějí vystřelit rychle nahoru. V dnešní době tomu pomáhá hodně, co si budeme říkat, sociální sítě, a který jako z jedné strany jsou skvělý, protože je to hlavně pro umělce zdarma nástroj propagace. Dřív 10 let zpátky to nebylo. To prostě si musela jít do televize, aby tě hráli v rádiu, dneska tohle je super. Dneska stačí v podstatě udělat nějaký virál a může být slavná během noci, že jo? Jasně, no. Jenomže teď si všímám jedné věci, že spoustu hudebníků, a to mě docela mrzí, ale chápu to, že to je dobou a každý ať si to dělá jak chce, to nemyslím nějak zle, ale že se snaží být jakoby ty hudebníci dneska influencery, že udělá nějaký prostě zajímavý video, aby bylo virální a tohleto, a že ta hudba začíná být opomíjená, že je až někde, že na prvním místě je to zaujmout hodně lidí, že udělám nějaký šokující video, aby zaujalo, a až pak na druhém místě je ta hudba. A jako říkám, nikdo to tak má, já jsem s tím OK, ale mně se třeba tato cesta nelíbí a nechci tohle cestou jít, no, prostě já chci to dělat tou hudbou a ne, jakoby, jak říkám, teďka to nastavení takhle prostě školovat ty lidi a stát se jako rychle v uvozovkách slavným, že jo, ale co to je být slavný, že jo, to je jako, no. To je pravda, no. Záleží pak taky, a jak se na to ten člověk dívá, že třeba bych nebyla úplně spokojená, kdyby byla slavná kvůli něčemu, co vím, že to bylo takový, jako, že jsem si to úplně nevydržela, no. Právě, no, pak to vidí plácnu tvoje babička a jako to... Je to tak, no. A ještě mě napadlo něco, když jsi mluvila, ale teďka si nemůžu vzpomenout, co to bylo. Tak se k tomu možná ještě vrátím. Uvidíme. Možná i k té mladé generaci. Jak to teďka třeba vnímáš? Kolik tě je vlastně let? 34. Je ti 34. A vnímáš třeba nějaký ten rozdíl mezi... Jasně. Jo? Vnímám jakoby velice, ale zároveň se snažím jako... S těma sociálníma sítěma člověk je všechno jakoby roste strašně rychle, tyhle ty věci jdou dopředu. A pokud člověk chce jakoby jet s tím, tak musí trošku se přizpůsobovat. Takže já se snažím být v kontaktu s lidmi, kterým je 20 a podobně. A teď jsme například zkusku s Pepou, který rozumí jakoby sociálním sítím hodně. Dáváme třeba nějaký tipy a tohleto. A já jsem si jako myslel, že už vím, co a já. A já jsem tam seděl, jsme si dávali kávu a já na něj koukal, se to řadu posud jako řád, wow, tohle jsem vůbec nevěděl. Jo. Takže se učím. Teďka jsem se učil třeba s umělou inteligencí prostě ji používat, protože mi mnoha věcech teďka usnadnila jakoby práci, hlavně mi ušetřila čas. A ty věci, co s ní jako dělám, vypadá jako líp. A takže člověk podle mě se musí přizpůsobovat, no, a vnímat jakoby tu mladší generaci, že tě může naučit.
Jo, to je pravda. Jo. To určitě. Nejsem rozhodně takový, že prostě já mám pravdu, ne, jako podle mě strašně důležitý furt být taková ta houba a chceš nasáknout ty vědomosti, furt se učit, prostě nezaseknout se. To je jakoby podle mě kámen úrazu mnoha jako lidí. No. Já třeba přemýšlím jakoby o těch trendech a když chce být někdo jakoby slavný a propaguje se hodně na těch sociálních sítích a jak jsi říkal, že to třeba není už o té hudbě, ale je to spíš o tom, aby to bylo prostě trendy, aby na to lidi koukali a tak přemýšlím až kam jakoby ta generace jako dospěje, že teďka už mi přijde všechno jako na tom Instagramu a tak hodně jako kontroverzní a že aj musí být, protože lidi se na to jako moc za stolik vlastně potom nepodívají. Aha. A je to jako podle mě tak toho obsahu třeba 80% je takovýho už a až to budou mít všichni, tak kam se to jakoby dál posune. Mně to napadlo právě, jak jsi mluvil o té umělé inteligenci, jestli třeba myslíš, že to bude směřovat tady tímhle směrem, a nebo jak to jakoby vnímáš, i tu umělou inteligenci a i ty trendy prostě. Jasně. Hele, podle mě je strašně důležitý a když prostě někdo udělá nějaký ty šokující videa a tohle, tak lidi podle mě vždycky budou slyšet na jednu věc a to je autenticita. A je třeba, jak říkáš, ta hudba, že jako třeba umělá inteligence nebo takhle ti i člověku, co neumí zpívat, tak se teda dneska díky různým aplikacím a podobně, takže umí zpívat a ten člověk to pozná prostě, když to posloucháš. Nebo když někdo se snaží dělat něco, co není nějaký hudebník, poznáš to. A ty lidi podle mě jsou, třeba já teďka, když jsem měl vystoupení a tohle, tak ty lidi za mnou chodili, že jak to skládám sám, to je podle mě strašná moje výhoda a to je výhoda mnoha muzikantů, když si dělá svou hudbu. A ty lidi za mnou chodili, to je super, tam je cítit prostě, že to je jakoby od srdce, že fakt jsi to zažil a tohle. A to ti umělá inteligence nenahradí tyhle ty věci, to prostě tady vždycky bude. Takže si myslím, že umělá inteligence je super jako nástroj, který nám může usnadnit jako život, ale určitě jakoby nenahradí, co se umění týče, prostě tu tvorbu. Jo, určitě si myslím, že ta autenticita právě teďka jako, myslím si, že se to nějakým způsobem jako zhroutí, už tady ten systém, a že bude potřeba, aby ty lidi začaly být jako lidský, no. Jo. Že je už toho moc, jako teďka. No. Jako je všechno je tak strašně přehlcený a tak dále. A myslím si, že i kvůli tomu třeba mladí lidi jakoby hodně chodí třeba k terapeutům a tak dále. A jako v této době je to už docela jako běžný. Je to tak, jako sám jsem si říkal na začátku rozhovoru, že vlastně já chodím na terapie a spíš jako si myslím, že v zahraničí to je běžná věc, tam skoro každý má terapeuta, ale jak kdybych dneska přišel za babičkou a řekl jí, že mám terapeuta, tak řekne jako, hele, ty jsi nějaký blázen, že tam chodíš a tohle, jo. Ale třeba mezi mýma jako kamarádama tam se o tom bavíme běžně. A třeba naopak přijdu, že dneska jsem měl sezení a kamarád říká, hej, super a tohle a já tam mentoruji nějaký věci mezi svýma kamarádama a říkám jim, já jsem tam třeba objevil dneska tohle téma, a to je zajímavé a řešíme, co jsme tam řešili na té terapii, jo. A pak vidím, jak ty kamarádi poslouchají a pak tam mají takový ten wow efekt, jako wow, tohle mě nenapadlo. A to mi přijde super, takže v dnešní době záplavě těch informací, kdy my jsme na to od přírody prostě stavěný, tak mi přijde to strašně důležité, jak cvičíme tělo, tak je důležité se starat jakoby o tu mysl. A nepřijme to jako nic jako zprostý slovo terapie vůbec. Mně přijde, že ta doba jde jako úplně jiným směrem dneska a že ty jako lidi, ty mladší hlavní generace se o to začínají zajímat, což mi přijde strašně super. Protože mi přijde, že spoustu hlavně mladých má stavy úzkosti. A já to vidím v mém okolí. Moje sestra, tak ona učí na základce a hodněkrát vedeme rozhovory na tohle témata, vlastně jak dnešní generace to snáší. A tyhle ty věci tam jsou docela častý, že jako stavy úzkosti, protože díky sociálním sítím víme, jak to funguje, že tam vidíš někoho, jak se fotí u drahého auta, prostě jak se má skvělé, ale pak realita je úplně jiná, jo. Prostě ty nevidíš, že ta holka jde po ulici, fotí se u cizího auta, prezentuje se jako, že je její, jo, a pak to vidí prostě ty děti, které ještě nemají jakoby rozum a pak mají z toho úzkosti, že jo, to je jedno z druhým, no. Ale tohle je jako známá věc, bohužel, no. Jako myslím si, že je to teďka dost přirozený, prostě jakoby terapeuta nebo někoho takového, že mám třeba taky prostě ségru a jako co mi tak říká prostě ohledně jakože kamarádu a tak dále, tak vím, že je to úplně běžný, že je to prostě fakt normální v téhle době, ale třeba lidi 40+, tak jsou takový, že však s tebou prostě není nic špatně, tak proč bys měl někoho takového jakoby mít, ale není to
jako nic, za co by se měl vlastně člověk stydět a je super, že teďka vlastně ta mladá generace to takhle dává do povědomí jakoby těch starších lidí a Jo. že je to prostě něco normálního a hlavně si myslím, že každý člověk se nejvíc jakoby zajímá sám o sebe. S tím, že jako kdy ten člověk vlastně bude rozebírat jako sám sebe s tím dalším, kdo by vlastně chtěl naslouchat. Protože není za tolik lidí a myslím si, že právě při té terapii, takže ten člověk to může vnímat a i, že je to takový ten jeho čas na sebe. Je to tak, protože spoustu lidí, i když se baví s nejlepším kamarádem a tohle, tak bohužel většina lidí, když něco říkáš někomu, tak ten člověk většinou už přemýšlí nad tím, jak ti k tomu něco říct. Což znamená, že v tu chvíli tě opravdu na 100% neposlouchá. Když to ten terapeut ti poslouchá 100% a vlastně tě donutí, teď mluvím ze své zkušenosti, on ti nezodpoví otázky. Ale, nebo nedá ti ty odpovědi, ale donutí tě v podstatě se dostat do takového stavu, kdy člověk si sám odpoví na ty otázky prostě a navede tě, že on je v podstatě tvým průvodcem. A to kamarád, ani nejlepší kamarád, ani rodina prostě a tohle, to ti nikdo jako nedá. Ten člověk je o to placený vlastně investovat do tebe ten čas tu chvíli, takže podle mě jako skvělá věc. No. Myslím si, že tím se trošičku dostáváme vlastně k tomu tvému příběhu. Jak jsi to jako by měl. Protože já se na to fakt strašně jako těším z toho, co jsi mi právě jako popisoval a tak jsem si říkala, že jako wow, že jako, myslím si, že každý má nějaký jako příběh v životě a někdo je prostě zatím silnější, někdo prostě to má jinak a tak mě to zajímá, jak jsi to měl ty? No, mě to v podstatě začalo, já začnu tak, já jsem měl nějaký zdravotní problém, skončil jsem v nemocnici, kdy jsem během 2 týdnů zhubnul skoro 14 kg a nevědělo se, co mi je. A ono to začalo v podstatě tak, a nechci to házet na to, jo, ale velkou roli tam hrál stres. Já jsem byl skoro 7-8 let vlastně s jednou ženou, jsem i ženatý, jsem se pak rozváděl. Vlastně to jsme ukončili, tam nebyla nevěra, ale prostě jsme šli každý jinou cestou. A o tom nechci nějak jako mluvit, protože každá mince má 2 strany, takže myslím, že je fér jako o tom nějak nemluvit. Ale prostě jsem odešel a už ke konci toho stavu jsem měl nějaký zdravotní problémy, kdy jsem měl problémy jako s trávením nějak a se mluvám, ale musím to prostě takhle říct a měl jsem problémy takový, že ve stolici se mi objevovala krev často a v podstatě cokoliv jsem jako snědl, tak prostě okamžitě i voda pak ze mě šla prostě pryč a tohle a v podstatě, když jsem odešel od ženy, tak jsem byl v takové situaci, že jsem si narychlo nacházel byt nějaký, takže já jsem tam byl vlastně úplně sám v prázdném bytě, do toho jsem měl problémy se zažíváním, dejme tomu. A zhubnul jsem za 2 týdny, jak jsem říkal, těch skoro 14 kg. Chodil jsem na různé testy, byl jsem ve vojenské nemocnici a podobně. Všechno bylo v normě, nikdo nevěděl, co mi je, prej jste v pořádku. Jo, ale nejsem v pořádku, prostě jakoby nemůžu jíst, zhubnul jsem tolik kilo. A pak to dospělo do takové fáze, že jsem si pamatuju z neděle na pondělí, jsem každou půl hodinu chodil prostě jenom ale prostě s krví. A s tím, že jako jsem měl zimnici, fakt jako byl jsem dehydrovaný a tohle. A jsem si říkal, to vydržím prostě. A 7 ráno jsem zavolal svůj doktor, což já jsem nebyl schopen ani nikam dojít a tohleto. Jsem jí říkal, co se mi děje a ona okamžitě volejte sanitku. Takže ke mně přijela sanitka a to je trošku teďka odlehčím. Teď si to představ, že v podstatě přijela sanitka, prázdný holobyt, já tam sám, měl jsem na sobě černý kalhoty, černou mikinu s kapucí, seděl jsem v podstatě u stolu, klepal jsem se a přišli ty sanitáři a já byl bledej, vyhublej. A oni si mysleli podle mě, že jsem nějaký tam feťák, protože já jsem tak asi jako i vypadal. Tak jsem mi popsal, co mi je, tak mě odvezli do nemocnice, tam jsem byl na kapačkách, mi dali po nějaký době umělou výživu vlastně, aby zase hlavně hydratovali. 2 týdny nevěděli, co mi je vlastně. Pak zjistili, že mám ulcerózní kolitídu, což je nemoc tlustého střeva, což je nemoc, choroba, kterou umí do konce života, ale s kterou se dá normálně žít, akorát, že musím neustále chodit na vyšetření, abych byl pod kontrolou a tohleto. Takže hodně tam i roli hrál stres,
A v podstatě tam byl pro mě první point takové jako témata terapie. Protože doktorka se mnou přišla, že jako bych měl nad tím uvažovat, že terapie byla fajn, protože paradoxně ještě vtipný od té doby já celý život sportuju, hlídám si nějak stravu, jsem nekuřák, alkohol si dám čas, ale jenom s kamarádama, takže jako v podstatě zdravý člověk. Jo. Ale stalo se mi tohle a příčina té nemoci může být buď genetická, nebo životní styl, anebo stres. A jelikož já jsem tam řešil ještě nějaký i v rodině věci, nejen jakoby se ženou a tohle, takže tam hrál roli jako stres, si myslím dost, že to spustil. A mně přišlo úžasný v dnešní době, jak ta medicína postoupila, že doktorka sama mi, jak jsem říkal, nabídla nebo doporučila tu terapii. Což jsem si říkal, wow, to je super, že uvažuje se už dneska jakoby takhle nad tou hlavou v té medicíně. A tak já jsem to byl přes měsíc v té nemocnici, já jsem se to dostával, pak jsem byl ještě měsíc, 2 měsíce doma, kdy jsem v podstatě stravu měl jenom tekutou, aby vlastně to střevo se nějak zahojilo. No a pak jsem se začal soustředit na sebe víc. Pro mě v tu chvíli bylo hlavní jakoby zdravá sebeláska, uvědomovat si sám sebe, abych já byl v pohodě. Takže jsem jako změnil tu stravu, na ty terapie jsem ještě nechodil v té době, ale rozhodl jsem se prostě vyčistit si hlavu a vydal jsem se do Skotska na 9 dní na trek, který má 160 km sám s Krosnou do skotské Vysočiny. Mě takhle prostě hráblo, jsem si koupil letenky. A přitom jsi věděl, že třeba musíš být jakoby na nějakých těch pravidelných kontrolách? Jo, ale to už jsem jako byl jako relativně v pohodě. To jsem začal lehce pomalinku cvičit. Jasně. A věděl jsem, že jako tohle jako zvládnu. Tu stravu jsem měl upravenou a bylo to jako v pohodě. A co byl ten impuls, že jsi tam prostě chtěl jet? Nějak hodně lidí mluví o té cestě do Santiago de Compostela a jsem si říkal, to je takový jako komerční, všechno mi přijde. A já mám rád ty severské státy a Skotsko jsem chtěl vždycky navštívit, tak to byl ten impuls vlastně. A krásná příroda, prostě divoká. Já jsem za celý den skoro nikoho nepotkal. A sám se sebou jsem tam byl, jsem ve sluchátkách poslouchal YouTube, nebo jsem si četl knihu prostě a bylo to jako nejvíc. A vrátil jsem se úplně, zjistil jsem, že můžu být úplně v pohodě sám se sebou. To bylo pro mě důležitý. Pracoval jsem hodně s tou sebeláskou? Je to tak. A vyčistil jsem si hlavu a přijel jsem jako trošku změněný, mi přišlo. Každému to doporučuju. Ale bylo to náročné, nebo říkat, že ne, to zase jako jo. A pak jsem, ještě kamarádi mi v okolí říkal, že chodí na terapie, říkal mi poznatky nějaký, tak to byl jako ten impuls, že jsem začal chodit na ty terapie. A to bylo super, to mi taky pomohlo. No a pak v podstatě jsem si uvědomil ještě jednu věc, že nechybí ta hudba, že já jsem dřív dělal hudbu, ale paradoxně, jak jsem byl s bývalou ženou, tak jsem tu hudbu přestal dělat. V tom vztahu jsem tak nějak jako ztratil sám sebe. A já jsem v podstatě teďka, já jsem musel asi padnout na to dno, skončit v té nemocnici, aby mě to profackovalo. A já jsem buď se mohl jako zhroutit, jak domeček z karet, anebo se z toho ponaučit. A v podstatě, i co se stravy týče, já se stravuji teďka úplně normálně. Jo. Normálně jako sportuju a jsem zase v pohodě, byť vím, že jakoby ta choroba, že lidi kolikrát jako nemůžou jíst ani normálně, jo, ale že já jsem si to nastavil v té hlavě a to je strašně důležité, jak se člověk nastaví v hlavě, že jsem jako fakt upřímně šťastný teďka člověk. A že prostě dělám to, co dělá mě mnou vlastně, no. A že tak jsem skočil v nemocnici, já jsem do Skotska, končil vztah, který prostě pro mě nebyl OK. By to bylo vystoupení z komfortní zóny. My už jsme měli baráček, psa, auto, prostě dokonalý rodinný život. A já jsem to opustil, protože jsem se necítil dobře prostě v tom stavu. Takže tyhle ty kroky vlastně mě zavedly tam, kde jsem teďka, kde dělám vlastně tu hudbu, která mě naplňuje a dělá mě šťastným prostě a dávám tam ten fokus, ale zároveň mě to naučilo to, že umět se zastavit a vnímat sám sebe, že hele, Kubo, teď si ty hudby, i když ti to baví, nakládáš moc, zastav prostě, dej si chvilku pauzu. Protože kdybych to neudělal, tak vím, že se zase můžu dostat do nějakého stavu, já nevím, to nazvat úzkost, prostě pro mě nekomfortního stavu, no. Takže takový příběh mě dovedl až sem, no. Jsem k tobě.
Takže musel jsi tam fakt jako strašně moc vlastně zapracovat vnitřně na té hlavě. Jo. Já jsem přečetl hodně věcí, mě třeba inspirovaly, spoustu knih mě inspirovalo, hodně jsem to přečet, takových těch motivačních knih, strašně si Co třeba co jsi měl jako rád? Co je taková jako oblíbená? Ježíš, jak mám mnoho, to... Hele, vždycky podle nálady něco jiného, ale naposled jsem třeba četl, což je trošku taková jiná motivace, takový životopisný Matthew McConaughey vlastně napsal knihu Životem na zelenou nebo tak něco, tak to se mi strašně líbilo, třeba ten jeho způsob života vlastně. On byl strašně pracovitý, neměl lehký život, ale přitom byl vždycky svůj, jako no. Já si jako myslím, že ty příběhy, proto vlastně i ten podcast je takhle jakoby víc o těch příbězích těch lidí, protože si myslím, že jsou strašně jako inspirativní. Protože vždycky z každého příběhu si myslím, že člověk se jako může vytáhnout strašně moc. Je to tak, no. A tak je dobrý, když je člověk právě naučitelný, protože pak třeba vidí chyby ostatních a nemusí je jako zopakovat nutně. Je to tak. Jako člověk může vnímat ty chyby ostatních, ale stejně mnoho lidí, i já jsem to jakoby důkazem, člověk si musí dát na tu tlamu sám, aby si to uvědomil. Já jsem musel skončit nemocnici, abych si uvědomil jako mnoho věcí, no. A tak, no. Co bys takhle třeba doporučil jako ohledně té práce se sebou? Že třeba myslím si, že hodně, jako hlavně holek, ale myslím si, že i kluku s tím má jako problém s tou sebeláskou. Tak jak s tím vlastně jako pracovat? Protože tohle, myslím si, že je to hodně individuální, ale nějaký třeba ty záchytný body, co třeba pomohlo tobě? Záchytný body? Hele, já bych spíš řekl jako nástroj, který používám ne denně, ale snažím se používat. Třeba ráno si dávám meditaci. Mě v tom inspiroval jeden člověk a ta meditace mi přijde jednoduchá a krásná přitom. Já třeba sednu si do křesla, soustředím se jakoby na dech. A je to rozdělené na 3 fáze. První fáze je taková, že si vzpomenu, co jsem udělal předešlé dny a jsem nezadně vděčný. Že spoustu lidí večer usínají a říkají, že jsem dneska nic nestihl. Ale on člověk, když si to řekne nebo napíše, tak si uvědomí, kolik věcí stihnul. Jo. No, že je v tak uspěchaný době, že to ani jakoby nevnímáme ty věci a nemáme radost sami ze sebe. Takže já si vždycky řeknu, hele, teď jsem udělal tohle, stačí blbosti, jo, stačí, hele, dneska jsem jeden zkouš, vytřel jsem celý byt, a nebo jsem prostě, já nevím, dneska jsem nahrál nový single ve studiu, cokoliv, fakt cokoliv. Druhá fáze je vlastně taková, že si zadávám, co chci udělat dnes nebo zítra. Soustředit tam prostě ten fokus. Hele, dneska chci tady vyřídit tohle jednání, prostě soustředit tu energii na to. A poslední fáze je taková, že se vyklidním, vyprázdním, prostě a jsem jen tady a teď. A tohle mi strašně třeba pomáhá. Pak další věc, který se jako věnu a která mi pomáhá, takový restart. Je to docela, doba covidu s tou udělala docela trendovou věc, otužování. Tak to mi strašně pomáhá, protože to je takový šok pro tělo a tak člověk vypne v tu chvíli, že si paradoxně užívá ten nekomfortní stav. Tak to mi taky pomáhá tohleto. No. Tyhle ty věci, asi tyhle ty dvě věci beru jako nástroje, které mi pomáhají vlastně k tomu, v tom být v pohodě a vnímat sám sebe jako líp. Jako je super, že si to takhle zpětně rekapituluješ s tím vlastně, za co jsi jako vděčný v tom životě, protože si myslím, že ten člověk potom má i jako pokoru. Je to tak. Která si myslím, že je strašně jako moc důležitá. A když jakoby není, nebo neřekne si, jakoby, za co je vděčný, co prostě udělal, co zvládl, a je třeba večer takový, že no, zase prostě nic, zase nic nepodařilo, tak vlastně začne být i negativní a odrazí se to i na tom, že vlastně takový to štěstí mu nepřeje. Je to tak, ale ono stačí třeba před spaním, to jsem taky dělal jednu dobu, prostě jsem měl postavil bloček a napsal jsem si prostě, plásnu třeba 5 věcí, co jsem za ten den udělal, jo. A člověk si takhle jako řekne, když to tak říkám, tak člověk si řekne 5 věcí, to je strašně moc. Ale člověk to začne psát a pak si uvědomí, jo, byl jsem za babičkou tady, navštívil jsem ji, poslouchal jsem ji, ona ráda vypráví, že jo, nebo jsem tady uvařil přítelkyni, jako udělal pro ní překvapení, nebo tohle, cokoliv, a pak zjistí, že ten seznam je fakt dlouhý. Jo, to je jeden večer, jo. A teď si tam, když si to takhle píšeš prostě třeba týden, tak pak se zpětně koukneš za ten týden, co jsi udělala a zjistíš,
to je strašně moc věcí, tyjo, to je super, co jsem jako dokázal prostě, jo. Takže tohle, a my to jako v té dnešní době záplavy informací podle mě nevnímáme tyhle ty věci, absolutně, no. Já jsem si třeba, pamatuju si, že jsem si dělala deník vděčnosti. To funguje jasně podobně, jasně, psala jsem tam nějakých třeba 5 věcí. A pak jsem s tím nějak jakoby přestala a všimla jsem si, že nejsem tak pokorná, jak dřív. Jo. Že to je najednou takový, že si ten člověk uvědomí, že aha, tak možná bych měl jít jakoby dovnitř sám sebe a trošičku si to zase srovnat. Ano. A teďka jsem ho třeba otevřela po nějaké době a byla jsem úplně, že wow. Tyjo, no, jasně. Já jsem z toho tolik jako stihla, jsem prostě, a hlavně si myslím, že tím i stoupá to sebevědomí toho člověka. Jednoznačně, takový to zdravý sebevědomí, protože to by ho může strašně rychle schodit, což na nákupu prostě, někdo si to by nějak zachová špatně a jako stačí jen blbost. Teď se mi stala situace, pár dní zpátky do pochodníku a vyhýbá se vpravo většinou, že jo. A pán z dálky vidím, jak jde surově už prostě nalevo, čili po mé pravici. A já jsem zrovna měl hudbu prostě, byl jsem jako ve svý bublině a měl jsem dobrá, jsem zařešil na mobilu a koukám a měl 2 metry. A jenom stojí přede mnou a kouká na mě vraždivým pohledem, jako nemůžeš uhnout to, nebo co už to mi tykáš. Říkám, co známe, fajn. Já říkám, a já jsem byl jako v dobrý náladu, říkám, víš, co se děje, tak jako já vám uhnu, je problém. No jako mě nevidíš, jako a tohle. Já si říkám, ježiš, co má jako za problém, pak já jsem byl úplně v pohodě. A pak jsem odcházel a říkal jsem si naopak, mě to člověk jako bylo líto v tu chvíli, že on řeší takovou blbost, kdo půjde po jaký straně chodníků, jo, a že ty lidi prostě řeší kolikrát jako takovýhle jako nesmysly, jo, prostě, jo. Jako paradoxně, když třeba dívám na nějakého člověka, co má, no právě třeba tady ta situace, no to je úplně jedno jaká, a ten člověk je takový jako negativní, nepříjemný, tak já si řeknu, že hele, radši mu ustoupím, protože on se má vlastně vevnitř jako strašně špatně. Právě, no. Jakoby, že je mě těch lidí docela hodně a je líto, že prostě nedokážou s sebou třeba nějak jako líp pracovat, aby se měli líp, protože samozřejmě jako to, že jsme negativní, tak odráží i to, jak se cítíme vevnitř. Je to tak, takže přesně, já jsem ho jakoby nehamňovatka, jako mě bylo vlastně, asi má nějaký osobní problémy, o kterých já nevím, jo. Takže já třeba, teď jsem řešil s kamarádama jednu věc, jsme řešili nějakou, nebudu jmenovat, ale celebritu, známější osobnost, a kterou jsem měl možnost potkat na jednom natáčení. A vím, že tam byl ten člověk strašně pokorný, profesionální a oni říkali, že ho potkali jde na ulici a tohle a choval se strašně arrogantně a tohle. Říkám, prosím tě, já jsem potkal na natáčení a byl strašně jako v pohodě. Já se přesně zastavím a říkám, hele, uvědom si, je to taky jenom člověk, který prostě mohl v tu chvíli řešit, že, nevím, přišla mu složenka s nějakou vysokou částkou, řeší něco, nevíš, je to furt jenom člověk, který má právo na blbej den, jako každý jiný člověk prostě, no. Což taky lidi podle mě zapomínají, že v dnešní době zase zmiňují sociální média hlavně, což je alfa omega dneska, co si budeme, že všichni jsou happy a šťastní. Ale prostě lidi zapomínají na to, že když je blbej den, tak je prostě blbej den a třeba si to přijmout prostě, ale bez těch blbých dnů by nebylo dobrých dnů a že to prostě k životu patří. A ty lidi si myslí, že musí být for happy. Prostě je dobrý občas být jako mít blbec. To je prostě život. Jo, určitě. Trošku jsme odbočili trošičku od těch tématů, tak bych možná chtěla ještě vědět, jak to třeba máš s tou hudbou do budoucna. Jestli máš třeba nějaký cíle, po kterých si fakt jdeš. Jasně. A tak obecně prostě, cokoliv, co bys chtěl o tom říct. Hele, cíle, já si myslím, že cíl každého muzikanta je to, aby, když tu tvorbu si dělá sám, aby ty lidi si zpívali jeho hudbu. Mě strašně naplňuje ještě jedna věc, když vydám nějaký single a píšou mi lidi, že jim to zvedlo náladu prostě a teďka se ke mně dostal jeden hodně silný příběh. Jsem vydal jeden single a jedna slečna mi psala, že jí to poslouchá denně, že to má v playlistu, že to zvedá náladu a z ní pak vypadlo, že jí amputovali nohu, že je v nemocnici a že ta její písnička jí prostě dodává energii. A já když jsem to četl, ještě teďka mě to rýmá teda, tak tohle, to je prostě, to je takový tok energie pro člověka, takový to něco, to je jako
super. Samozřejmě moje cíle jsou, každý se muzikant je podle mě hrát v nějaký hale, že jo, prostě, co si budeme říkat, jo. Ale jako nejvíce, když je člověk na tom pódiu a zpívají ty lidi s tebou prostě ty texty. Jako, to mám úplně husenu. Takže asi takhle, no, tohle je můj cíl vlastně dosáhnout tohleto, že řeknu, hele, tady je koncert prostě a vím, že prostě vyprodám halu, no. Že to nejsou malý cíle, ale nechci si dávat malý cíle prostě. Já si myslím, že i když si člověk dává větší, tak když, jako OK, nedosáhnu teda toho největšího, ale dosáhnu dál, než když si dám malý cíl. No jasně. Mně se líbí teďka lidi v okolí, prostě jak dělám tu hudbu, tak vždycky, Kubo, kdy bude ta O2 Arena? A já se dělám stranu, prostě v O2 Areně hraju teďka každý. Ale já chci Wembley spíš. Takže si to dělám prostě srandu, jo, ale chci to táhnout jako daleko a chci to dělat dobře, no. Chci, aby tam bylo cítit můj otisk, aby to bylo autentický, abych nestratil sám sebe, ale chci to dělat dobře, no, zároveň. Jo. Paráda. Takže máš ještě něco, co bys chtěl třeba říct, čím se třeba takhle jako nejvíc řídíš, nebo na co by třeba lidi neměli zapomínat? Na pokoru. Být pokornej, být sám sebou prostě a nesnažit se být jako ostatní, protože co nejvíc jako ti dá, největší výhra člověka je být originální. Každý jsme originální a na to nezapomínám, nesnažit se být napodobovat někoho vlastně, no, a vnímat sám sebe. Vnímat své pocity, prostě to, že se cítíš nějak, tak je to vždycky z nějakého důvodu. Super. Tak moc děkuji. Já děkuji.